Takže ahoj! Vítáme vás u naší další challenge, tentokrát trošičku speciální, průhuň challenge. Oni prostě nedokázali tak nějak jako vstřebat to, že by tady seděli vedle někoho s tak krásnýma vlasama, jako mám já, tak si nechali paruky. Tato challenge se jmenuje Tichá pošta a bude fungovat na principu toho, proč se to jmenuje Tichá pošta? Protože to funguje úplně jako Tichá pošta. Akorát se sluchátkama na uších. Tak budeš první na taře. Tak jo, tak čau lidi. Takže, Irenina láska k hudbě má určitě spojitost s Arturovým obočím, které vypadá jako notová osnova. Co se nepamatuju? Můžeš? Tak jo. Irenina láska k Anglii přetéká v nekonečnou lásku plnou prušáků. Cože? Tak to... Ale že začátek byl dobrý, že jo? Ne. Ani moc ne? Můžeš to ještě jednou zopakovat. Tak prej ne. Nějaký enzym kajit miska plná prušáku. Náš vánoční kaktus potkal velblouda na poušti. No proš ani. Tak to je asi prdeli. Náš vánoční večírek obsahoval karkulku. Cože? Náš noční stolek. Já nevím, to se říká, dál. Náš noční stolek utekl včera v noci. Nerozumím ti ani slovo. To je dobře. To jsem ale slyšela. Vlajka vlála na budově parlamentu. Ještě jednou. Vlajka vlála na budově parlamentu. Takže. Vana byla tady a potom byla tam. Máma má letenky a jela tam. A to bylo třeba výzku tomu, co jsem řekla já. Já nevím, jestli už zpíváš nebo vykládáš tu větu. Tak teď, jo. Počkej. Cože? Co tak, jo. Šel pes do lesa a potkal vánoční kočku. Šel pes do lesa a potkal vánoční kočku. Šla bych do lesa a potkala tam borůvkovou vílu. Já nevím, co ti rozuměla. Ale tou první části je si celá jistá, jako. Upřímně. Západní Sahara měla budovu ve větru. Co to máš? To, co jsem rozuměla. To vůbec nebylo ani blízko. Nine Cat běžela po obloze ocas vlající zemí. Okay. Jednorožec běžela po obloze a ocas za ním vlal taky. Hej, dobře, ty skoro. Jako hodně blízko. Viděla jsem borůvku a to je přesně to, co jsem slyšela. To je, co jsem slyšela. Včetně toho, to je přesně to, co jsem slyšela. Aha, ne. Prostě viděla jsem borůvku a to je přesně to, co jsem slyšela. Takže. Mary hrozně vadí, když má někdo stejný oblečení jako ona.
Mary hrozně vadí, když má někdo stejné oblečení jako ona. Mary, nespí! Jaký Kájo? Mary zívala a hrála si s krabičkou od másla. Mary mávala a hrála si s krabičkou od másla nebo másla. To je dobře, ona se prdela. Jelikož nemůžu vymyslet žádnou větu, tak ti říkám toho. Jo. Dobrý. Ty tam se běž. Větu, tak říkám tohle. Protože nemůžu přijít na žádnou větu, tak říkám tohle. Protože nemůžu přijít na žádnou větu, tak říkám tohle. Ty jsi žorec! Čokoláda rozlámaná na čtverečky se lépe jí. To je trafný, si dělal mě úplně dobře. Čokoláda rozlámaná na čtverečky se lépe jí. Ano, správně. Tak nevím, jestli mám mohla třání nebo mě hledat. Ne, hlavně se těšením pro lidi. OK. Čokoláda rozlámaná na čtverečky se lépe jí. Čokoláda rozlámaná na čtverečky se lépe jí. Čokoláda dozrává na stromečku. Takže, tuhle větu jsem napsala propiskou, kterou jsem ukradla na stůl v obýváku. Když jsme byli venku, hráli jsme na ukulele a na kytaru. Počkej, to musím říct rychle. Počkej, moje spermie nemá žádnou kouli a ukulele i au.